Ahoj všichni! Ahoj! Tak jsme tady zase po roce s Back to School videem. Jdeme nakupovat opět tady do naší Olympie. Milované Olympie, ano. Takže se pojďte s náma podívat, pojďme se, co mají nového, jestli tam mají něco jiného než loni, předloni a tak dál. Jo. My toho letos moc nepotřebujeme, protože ještě nám zůstaly věci z loňska, ale něco málo. Hlavně nevíme vůbec, jestli v tomhle školním roce, jaký budou předměty ještě a podobně, ale tohle video je hlavně pro vás, aby byste věděli, co můžete třeba sehnat do školy. Nějaký novinky se pokusíme najít. Jo. Jdem na to. Jo. Tak jo, tak pojďte s náma. Jo, jdem. Kluci, máme asi nepotřebuješ, oni už našli vozík. Už nepotřebuju. Dobře, kolečka, super. Je to pořád na stejném místě. Přesně tak. Albertovi vždycky najdete. Už 2 roky a nic se tu nezměnilo, ale tyjo, je tady spousta věcí. Jakože fakt extra věcí. Takže jdeme to projet. Ale něco, co se mi teda líbí. Jo, to je strašně tohle dobrý. Je hezký. Ale hlavně je dobrý, že to je na ten zip, že jo? Jediný bar, ano. Zelená, jen růžová. A mají dokonce i takovýhle jakože tvrdý. Mavě modrá. Mavě modrá, tyjo. Ukáž, tady má červená. Využijete to na něco, kluci? Je tam červená, jen do. A tohle je pro tebe červená, že já looking. A to je už je něco jiného. Ale tohle jsou, ale ty nepotřebuješ teďko. Ne. Lupa. Hele, jen do toho by tě nezajímalo. Kouknu tam několik. Kolik je tam barev? Hodně. 10. A jen do, a já když jsem byla malá, já jsem takovou měla. A já jsem to milovala. To pamatuju, já jsem musela do školy. A měla jsem i propisku takovou. Tohle myslím si, že je jenom pastelka, není? Nebo je to propiska? A já jsem tam neměla tolik barev, jen do. A hodí se ti triku. Jo. Odřezávat to v kostce. A to můžeš jako i hrát kostku? Ty, jo, to je kostka. A tam jsou normálně fakt ty tečky. Tak já hážu. Padla mi dvojka. Je třeba pro mě úplně jak dělaný, tohle by mě šíleně bavilo, to já jsem vždycky měla hrozně ráda, tady to se škrabování, to já úplně miluju, do školy podle mě tohle je nejvíc antistresová věc, když se třeba nudíte o přestávkách, tak tohle doporučuju já hrozně moc. Jo, a doma jich máme několik, že? Máme. Tohle já ti vemu. Ne, já přemýšlím, že si to reálně vezmu, i přes jo, vem si to, vrátíš se do mladých let. Od loňska se to vylepšilo, my máme doma jenom jakože jedno městíčko, ale teď už je to spojený a jsou tam dvě dokonce, takže jo. Pro spolužáka, že to dáte doprostřed a každý má svoji. To je dobrý, anebo tam můžeš mít navíc barev, jedny na tmavý, jedny na světlý. Hm? To je roztomilý, tady ty barvy pastelový, to je hezký. No jo, fakt jo, tohle nám ale doma sberou kočky. My to máme na nástěnce, ale nám to normálně berou, jak to vždycky nacházíme. Nacházíme, no nejen, že to je nebezpečné, nacházíme to vždycky všude doma, ano, po kobercích. Ano, a pak na to šlapeme, to je fakt nebezpečné. Ale jinak je to hezký. Hele, ani pojď sem, jak něco musím ukázat, pojď se podívat. Já jsem tady. Hádi něco jsou pro tebe. Všude jsou ti hádi. No. Já chci poděkovat vám všem, kteří mi třeba posíláte do balíčku hády plastový a podobně, tak děkuju, vážím si toho a tohle je teda docela pro mě, no. Dívej, mami, našel jsem další barevný kostky. Ty jsi našel kostky. Další kostky a přesně zelený pro tebe, viď? Jo. A tady ale aj s modrou. Jo. No jo, Jendo. Ty jsi na tu zelenou fakt úplně vysazený, viď? Já když jsem byla na základce, tak jsem vždycky sněla přesně o takovéhle aktovce, kdy prostě to můžete takhle obrátit ty flitry. Hezky. Tohle by mě šíleně bavilo, kdyby mi bylo třeba 10. Tak Albert, opět. No jo, víš co, ty bys tady s tímhle si hrála, neposlouchala bys, co ti říká učitel. To je pravda. Tak co, že bys vyměnil pouzdro? No, asi ne. Hele, mně se líbí tady ten, jak se chechtá dobře. Jo, to je dobrý, desky. Teď jsme tady našli jednu super věc. No, tak jsme našli něco, co je přesně pro nás, teda pro mě už ne, že jo, pro mě. Ne, ale pro vás. Jako takový pravítko, který nikdy nezlomíte. Já jsem nakoupila aspoň 100 pravítek, všechny zlomily. Tohle v životě nezlomíme. No, uvidíme. Hele. Myslím, že i to je možné. Já už jsem jedno zlomil takovýhle. Takže zlomíme. Ale jo, tohle je dobrý, takže to bereme, jo.
Co potřebuje měničko? Tohle. Když a k čemu? Když napíšem špatně, tak to můžem přerabit. No, když ty píšeš furt špatně. Ty stejně nemůžeš používat. Ty bys to potřebovala, no. Zase je to zelený. Jo, proto se ti to líbí, ale že? Jo. Mně třeba přijde zajímavý, že tady mají zvýrazňovačky. Samozřejmě v různých barvách, tady zelená, oranžová a tak. Ale jsou to zvýrazňovačky, do kterých můžete doplňovat vyloženě takhle ty náplně. Mají nádherný sešity. Ty jsou krásný. Tak tenhle je úžasný. Ale aj ty tenhle kostky taky jsou úplně dokonalý. Jak se to leskne na některých těch místech. Ale to ještě je takový příjemný. No, ale ten je taky krásný. Ježiš, mi se to strašně líbí, mami. Hele, dívej, a oni ho mají i v růžové. A ve žluté. Tak teďka se ještě rozhodnout, na kolik předmětů potřebujeme sešity. A myslím, že to tady všechno vykoupíme. Ty jsou hodně tlustý totiž. No? Hele, tohle bys mohla mít takhle na texty, na písničky, až to popíšeš celý. To ne, pozor. Tady máš tečky. Ale někde ne. A tady máš. Čárky. To když nebudeš mít inspiraci, tak si můžeš malovat. A tady můžeš psát. Do kde jsi to vyhrabal zas? Jsou dinosauři. Ne, dinosaury. Jsou jednorožci. To jsou zvířata. Tohle je dinosaur, to není jednorožec. To je dinosaur. Ne, no, dinosaurus. A tohle je co? Vodní koní. Vodní koní. Tady je to dinosaurus, kláničko. A jsou hebký. A jsou hebký. Oh. To je hebký. Tohle jsou barvy, které já úplně nejvíc mám ráda. To je úplně dokonalý, fakt. Tak co? Myslíte si, že to najdeme sekundový lepidlo jako minulý rok? Do školy? To nevím. Snad se třeba Albert polepšil. Sekundák? Uh-huh. Já myslím, že už jsem ho našla. Fakt? Aj. Že by Anička vyhrála. Tady ano. Albert se zase nepolepšil. A Anička ho našla. A Jenda taky, no jo. Mně se líbí i tyhle sešity, že jsou malý, tady jsou linkovaný v té první půlce, a druhé půlce mají taky ty tečky. A pak tady ty flexibilní sešity jsou taky dobrý, jenom linkovaný. Aha, ty už taháš zase se zeleným, že? Jo. To jsou jenom kousičky a tady je to skoro celý. Je strašně příjemný. Berem. Co ty jsi si bral, Jendo? Tady tyhle ty dva sešity. No, zelená, že? Jo. Zelená a modrá. A projeníčka dobrá. Jo. Tak Luky, co ty si tam neseš? Já beru si tyhle čtyři sešity. Stejný, ale jsou moc hezký. Tak šup tam s něma. Co nese, Jendo? Co to je, to jsou ty úžasné sešity. Jo, to jsou ty takový ty chlupatý deníčky. Jo. No jo, Jendo. Berem, prej všechny, no to počkej. Takový rozpočet nemám. Tak už máš vybráno tyhle tři. A na co to budeš používat? Hele, Janulko, tři jsou moc, to nepopíšeš. Vyber si jenom tak jeden. Tenhle. Ty vrátíš, tak super. Já jsem našel z brusu novou novinku. Normální lepidlo, akorát barevný. Otevřeme. Oh, tak ono je to barevný. Fialový. Loni je měli hranatý, barevný, ale vevnitř byly bílý, že? Růžový. Tak to není. A to je bílý. Taky bílý. A modrým je taky bílý, takže jenom ale je fialový. Fakt? To je hustý, to jsem si vždycky přála, když jsem byla menší taky. Fialový lepidlo. To bylo vždycky hrozně extra cool, když to někdo v té třídě měl a to lepidlo. Já jsem to nikdy neviděla, hala. Na základce to letělo hrozně. Tady to dne. Co to je, Jendo? Jak jsem měl v minulém videu, jsem měl takovou žábku, tak tady to je včela, nebo čmela. A co to je, co to je? Ty ořezávátko. A jo, to si jako pamatuju. Jako ta žábka. Loni jsi měl takovou tu žabku, no jo. Co mě ale extrémně překvapilo, to tady minulý rok nebylo a extrémně mě to potěšilo, fakt jako u srdíčka. A jsou to tady ty ekosešity. Je tady vyloženě napsáno a ti zachráníme naši zemi, naši planetu. Jsou to sešity z recyklovaného papíru. Samozřejmě tady máte různý druhy, které si můžete vybrat. Ono to třeba na pohled není tak krásný jako ty bílý sešity, ale je to něco, co může opravdu zachránit spoustu životů, takže Anička je takový ekologický aktivista. Já si tohle radši koupím. Já si fakt radši koupím tohle. A
myslím si, že je super tohle podporovat. Takže, to určitě. Že jestli chcete udělat dobrou věc, tak radši zvolte tyhle sešity. Jsou v Albertě, tady se ženete a já na vás budu jedině pyšná, že podpoříte ani planetu. No, budou určitě podporovat planetu, ale já si myslím, že loni taky byli nějaký takový, ale neměli tyhle designy. Je to možný, je to dost možný, já si to akorát nepamatuju asi úplně, ale tohle mě fakt úplně potěšilo. Mám radost z toho, že to tady dělají, fakt hrozně. To máš, Luky. Dívejte, co jsem našla ve školních potřebách. A to, že je to ve školních potřebách, to jsou sluchátka do uší. Kdo bys neslyšel učitele? No, proč je to ve školních potřebách? No tak... No tak, co na to říct? No jo, no. Protože pro spoustu žáků je to nezbytná součást školního vyučování. To je na přestávky samozřejmě. Tohle jsou ty loňský Herkulesy, co jsme kupovali. Že jo, Ani, pamatuješ? Ano, to jsou oni, ano. To jsou oni, a ty byly ale bílí. A tady je ten fialovej. Tohle mi přijde extra zajímavý. Pastelový barvy, to jako všichni víme, že jsou trendy, ale že už i fixy se dělají pastelový. To jsou fixky. Jo, fakt reálně fixy. Jo. Víte co, všichni jsme zvyklí na tohle, že jo, klasika. Na klasický, no jasné. A pak vidíme tohle. To je zvláštní. Jo, a to by se mi líbilo. Kdybych byla malá, tak tohle bych chtěla. Mě asi taky. Mě taky. Mně i teď by se to líbilo, na zápisy a tak, to musí být hezký. Tak Anjuli, co ti brání? Přemýšlím nad tím hodně. Ani přemýšlej, dopřemýšlej. Jenom, že víte, který já ráda používám, ty od Pilotpenu, ty gumovací fixy, to já úplně nejvíc. A tak ty tady třeba někde budou. Tak zkusím je najít, protože to já každý rok používám a každý rok to vypoužívám. Takže to já používám radši na zápis. Okay. Hele, tady je nějaký Pilotpen, ale ty fixky já tady nikde nevidím. Taky nevidím, to já. Tak oni nevím, tak... Oni budou až tam tak za tím rohem. Až tam vzadu, jo, asi v tom stálém sortimentu. Tak se podíváme tam. Moje oblíbený. Tvoje oblíbený brejle. No ale ještě nejsou tak dobrý, jak tam ty. Tady nejsou furt to svítí. Dobrý. Aha, tak nic. Co ty, Ani? Našla jsi si nějaký? Ale tohle ti ladí k té ledvince, ty jo. Já budu asi brečet. Podívejte na ten vzor úplně. Ty jo. Ty jsi dračice. A Jenda zelený je zase jak jinak, že? Jak jinak? Přesně. Jak jinak, nášeník, jak jinak. Dobrý. Ještě další, jo. Ještě ty jo, Jendo ještě takový. Pozor, pozor. Ty jsou třeba celkem pěkný, to se mi jako fakt líbí. Že jo, mami, jo, jsou hezký. Pěkný. Jo, ale jsou pěkný, jo? Můžu tyhle brejle? Můžeš. Jo. A budeš je nosit? Jo. Fakt? Jo. Poctivě? Jo. Slib mi to, do videa. Jo, budu. Dobře, dobře. Jo, celkem jo. Dobrý. To jde? Hele. Hlavně, ať tam není nikdo jako já to malý děcka. Vyvím. Dobrý. Hele, tam se podívej, tam. To je strašný, ok. Není, byť je to hezký. Teď maminka přichází na řadu. A tohle jsou malinký. Ty jsou dioptrický. A vidíš líp? Nevím, nedrží mě to dobře. Asi jsou malinký, oni jsou vidí strašně malinký. Fialový. Ještě s takovýma kytičkama. Jak to vypadá? Vypadá to dobře, tady je zrcátko, na druhé straně. A jo. No, tak co? Jako, já už potřebuju na psaní. A mě to docela, jako mě to, k tobě docela sedí tady ten tvar. No, na psaní já už potřebuju. Já třeba na mobilu už nic nepřečtu. Já už tam mám velký písmenka, abych to viděla, tak. Že bych si pořídila brýle s jednou dioptrií. Můžeš. Jako stočí ti zrovna tenhle tvár je celkem hezký. Mhm. Oh, ty jo. Kočka. Brr, opět. Čiča, micka. Já už nevím, jak tě mám pojmenovat. Slyší ti to? To je jak Kalifornie, ne? No jo. Vegas. Ano. Jsme se dostali trošku do jiného časového pásma.
Hezký to je. Počkej, já najdu ještě nějak. Sledujte, jak má mamka krásný, dlouhý vlasy úplně. To fakt nechápu. Fakt nádherný. Co tyhle? Jsou ještě větší. Jo, ty předtím byly možná lepší. Tyhle už jsou fakt takový mušky. Ale to fakt hezký. Ty předtím byly lepší. Jo, jo, je to hezký. Hezký. Ne, tyhle jsou pěkný tady na kraj. Jo, mega hezký. A co to? Jsou zajímavý, a ty už jsou taky teda velký. Ty první, nebo prostě takový ty předtím. A já mám ráda velký brýle. To já vím, že máš ráda, a tyhle už jsou moc zase. Tak jsou moc? Jo, jo, podívej se, jsou fakt hodně. Tak co ono? Ty, tak který teda? Ty první se mi líbí. Tak mi napište, první, druhý nebo třetí? Napište.